Ještě jsme se ani nerozkoukali po Vánocích a už je slyšet veselá muzika. Sál se plní mladými v nažehlených košilích a je slyšet radostný výskot. Ano, začíná krojový ples v Kosticích. Krojový ples tady začíná vždycky krojovou sezónu hned. To je vlastně první ples po novém roku, první sobota. 25 let už tady se snažíme dělat to, aby vždycky tady hrála nějaká jiná kapela. Tu Faranka tu teda hraje už po druhé, ale po 12 letech. Letos tady tancovali 4 kolečka, domácí Chasa a pomohla jim Chasa z Tvrdonic, z Lanžota, z Týnce. Máme tady hodně kluků domácích, ale málo holek, takže jsme si museli půjčit. Děvčata jsme si vypůjčili z Tvrdonic, z Lanžota, z Týnce, ze Staré Břeclavy. Oni potom jim taky půjdou vypomáhat tancovat tu besedu, podle toho, jakou budu tancovat, jestli moravskou nebo českou. Kolik jim bude chybět páru třeba. A do Tvrdonic určitě pojedou, protože to je, my jsme takové Kostice, Tvrdonice jsou tak dohromady. Nejdůležitější součástí každého krojového plesu je Chasa. Vždyť kdo jiný by mohl před publikem předvést tradiční podlužácké tance a roztančit ostatní účastníky plesu. Samotné přetančení není věc, která by se vzala sama od sebe. Je třeba ji nejprve pečlivě natrénovat. Toho se samozřejmě musí někdo ujmout. Proto se v každé dědině volí stárek, který má přípravy na starost. Tak, stárek se volí na Štěpána, kdy jdeme ráno do kostela. Následně se domluvíme, kdo to teda bude. No a ve Tronicích se stárek zvedne a celý rok stárkuje. Stará se o to, aby byly všechny akce, aby všichni došli, byly nějaké zkoušky, aby jsme všechno dobře uměli a aby všechno fungovalo. A co pro Jakuba znamená být stárkem? Tak hlavně v první řadě je to pro mě nějaká podsta, že jsem vůbec byl zvolen, ale také to se unese nějaké břemeno toho, aby to vůbec tady fungovalo a aby všechno bylo tak, jak má být. Někdo by si možná mohl říci, že folklor se nemění, je už po staletí stejný, ale ani to není zcela tak pravdou. Před 40 lety probíhal ples přece jen trochu jinak. Když jsme mývali mikrový ples, tak jsme mývali v nedělu odpoledně a ve 3 hodiny začínalo, aby se to mohli zúčastnit aj rodiče, které měli děti. Takže tam ve 3 hodiny narukovali všetci, já pocházám z Týnca, tady jsou 41 roku v Kosticích, takže už ve 3 hodiny v nedělu začínal krový ples. V kolik končíval? Pravidelně 10-11 hodin, stačilo. A dneska to tady jede do kolika? No tak záleží na muzice, jak dlouho vydrží, ale pravidelně bývá, že po 3 hodinách je to plné tady ještě. Je to první ples v sobotu a opravdu vydařený. A protože v sále nikdo nezhasnul, tak jak se to stalo ve Formanově filmu, naopak všichni poctivě tancovali, čekalo proto na hosty nemalé překvapení. Tombola je tady bohatá letos, máme tady přes 200 cen, máme tady televizi z obecního úřadu třeba, nebo popelnice, to je taky důležité, nějaký poukaz na pobyt do Beskyd a už jsou tady drobné dárky, nějaká kosmetika, knížky, různé věci do domácnosti. A celkové zhodnocení kostického krojového plesu? Když se na to dívám, tak je to pěkné, ne? Lidi, perfektní. Krásné, mladí jsou tady, to je důležité, že to mladí chytá už folklor, tak je to krásné, tak loni to bylo pěkné, každý rok je to pěkné.